tomhle videu uvidíš tu nejvíc epickou hru naskovávanou, tak rozhodně sleduj až do konce. Čau, já jsem jmenuji Fizi a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, dneska si opět s klukama zahraju hru naskovávanou s tím, že úplně každý z nás má vlastní super schopnosti. Takže dneska rozhodně sledujte až do konce, pokud chcete vidět, koho já jako Superman naleznu. A rozhodně, pokud vás takovýhle videa baví a chtěli byste jich víc, tak běžte dolů, klikněte tlačítko odběru hned i vedle tlačítko vlečku, ať už žádný další nepřijdete. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že můžu rovnou nahoru vyletět. Tak pojďme na to! Wow! Lidičky, věřte, že dneska zvítězím já, protože jsem ten nejrychlejší. Ne, Mirou, já, protože jsem Batman. Co? To nevím, kluci, já jsem tady ten pravý superhrdina, který vyleze všude. Kluci, já si myslím, že já mám nejlepší superschopnosti a vy jste absolutně bez šance. No a ty Fizi, startuj! Lidi, sledujte, už se nacházím nahoře a odsaď je úplně krásný výlet. Vidím tady úplně všechno. Dneska se těším, až budu hledat. No uvidíme, myslím si, že kluci ale stejně někam zalezou. Takže pojďme počítat a tentokrát budu počítat přesně 2 minuty. Tak pojďme na to. 120! Sledujte, jak jsem rychle a oni jsou takhle pomalí. Tak jo, já běžím. To je rychlost, lidičky. To je lapůš, jo, to je jízda, jedeme. A ještě zrychlíme. Jedem! Lidi, jsem na týhle pergole, podívejte se, tady je to fakt hustý, ale ještě hustější je ten výhled. No a teď kam se schovám? Co? Tady je rozestavený barák. Mohli bychom tam, mám docela málo času, jdem se tam schovat. Jsem se lekl, že to bude zamčený, naštěstí to bylo otevřený. No a musíme to tady prozkoumat, kam se schovám. Ale lidi, za tuhle vatu bych se mohl schovat, aby mě nemusel najít. Tak jo, pojďme tam. Tak jo lidi, dobil jsem ke svý dodávce, kterou jsem si dávno už připravil, tak se pojďme podívat. Tak, tady je moje základna. Lidi, jelikož mám z kluku nejlepší superschopnost, tak se můžu schovat vlastně úplně kdekoliv, třeba tady, jak stojím. Stačí si jen nasadit tuhle masku a zmenšit se, je to jednoduchý, koukejte. Lidi, podívejte se, jsem tady, jestli mě vidíte, tak klikněte na tlačítko lajku. Tak jo, lidičky, doběh jsem až do tohle apartmánu a musím tady najít nějakou speciální schovku, kde mě Fizi nenajde. Tak jo, jdu něco omrknout. Napadlo mě, že bych se schoval do téhle postele, takže doufám, že neotevří. Jdu to hned otestovat. Super, super. Ah, dobrý, zavřel jsem to. Trošku jsem se bál, že to nepůjde zavřít, ale dobrý. No a myslím si, že tady ta schovka je geniální a Fizi mě tady nenajde a já to dneska určitě konečně vyhraju. Dva, jedna, dobrý! Wow! Lidi, tohle je fakt hustý, takže já si myslím, že rovnou můžu vyletět! Lidi, upřímně je docela náročný tady takhle viset, ale bohužel budu to muset vydržet, abych vyhrál. Mám tu nejlepší schovku ze všech, no možná i nejlepší schovku na světě, tady by mě nikdo nedokázal najít. Dokonce tady můžu i křičet, protože jak jsem malinký, tak mě snad neuslyší. Halo! Oh, jo, to mi zrovna jde okolo, to asi zrovna křičet moc nebudu. Oh, lidi, ten je fakt obrovský, ale vypadá to, že mě nevidí, takže super. Lidi, jak můžete vidět, tak jsem momentálně přistál na střeše, no, celá upřímně to lítání je trošičku náročnější, tak jsem rád, že si tady maloučko odpočinu. Každopádně, když se podíváte, tak tady vůbec nikoho nevidím, ale naštěstí tady mám hezký výhled, no, ale nevím, kam bych se mohl podívat jako první. Napadlo mě podívat se do budovy, která je teď momentálně pode mnou, tam by se někdo mohl schovat a pak bych mohl vyzkoušet třeba svůj Lego dům. Lidi, koukejte, tohle je fakt divný, protože když se podíváte, tak tady jsou otevřený dveře. No, celá upřímně si myslím, že se bez tak někde uvnitř někdo nachází, no, ale zatím nevíme kdo, tak se pojďme podívat. Bylo by divný, aby tady byly jen tak otevřený. Halo? Je tady někde někdo? Je to tady totiž maloučko podezřelý. Tak se rychle ozvěte. No, lidi, napadá mě, že by se někdo mohl skrývat tady za touhletou skelnou vatou. A? Domčo, mám tě! Co ty si děláš srandu? Já no, si mě mohlo takhle rychle najít. Bohužel, bylo tady otevříno. Já jsem zapomněl zavřít, ježišmarja. Jo, kolikátej jsem? Úplně první. No. Ale bohužel ano, což znamená, že okamžitě jdu hledat dál. Teď jsem fakt naštvaný.
Lidi, koukejte se, jaký já vidím výhled, no je to tady fakt zajímavý, ale říkám si, že jsem se nepodíval do týhle dodávky, no tam by někdo mohl být. Už vidím Supermana Physio, takže si jdeme co nejdřív schovat. Lidi, maloučko, přemýšlím, kdo z kluků má vlastně tu nejlepší superschopnost, no schválně to napište do komentářů. Podle mě je to Víťa, protože ten může být úplně takhle miniaturní, no uvidíme, takže já se jdu podívat do dodávky. Tak, no, co? Lidi, koukejte, tady jsou nějaký obrazovky, co? Tady někdo hodně sledoval, to vypadá, že by mohl být Batman, no, co? Jsi druhej, koho jsem objevil! Tak to ne, tak to je hrozný. Já jsem se tak snažil, tu svoji záchranu jsem tak vybavil. Oh. A i tak neúspěch, tak to ne. Bohužel! Tak snad to vyjde příště, ale tahle dodávka je fakt hustá. Děkuju. Oh, lidi, to je vaj! Vybil se mi oblek, takže už se vůbec nemůžu zmenšit. Masku zahazuju a jdu se schovat jinam. Rychle, než mě Fizi najde. Tak, vlezeme tady za výživku. Moc se sem nevejdu, ale furt lepší než nic. Lidi, začínám být trošičku bezradnej. Upřímně, nevím, kde se kdo z kluků nachází a doufám, že najdu co nejrychleji. Už to docela trvá. Každopádně, napadlo mě, že bych mohl skouknout třeba i tuhle budovu. Třeba se tam někdo nachází, tak se tam pojďme rovnou podívat. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví a chtěli byste jich víc, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme to dát takových 50 tisíc, tak běžte dolů a klikejte. Fizi asi stoupil do místnosti. Musím být potichu a vydržet. Lidi, snažím se prohledat úplně všechno. Teď momentálně vycházím z koupelny a prohlídnu to ještě tady. No, upřímně jsem zvědavý, kde se kdo z kluků nachází. Říkám si, že Píťa se bez tak zmenšil, je takhle miniaturní a těžko ho někde objevím, takže pořádně to tady prokouknu. Vypadá to, že tady chodí po místnosti a kouká všude možně. Snad to nenapadne. Kouknu do téhle postele. Napadá mě, že by se někdo mohl schovat pod tuhle postel, no, ale nevím, jestli by se tam úplně vešel, tak ji pojďme zvednout. A co? Ach jo, jsem aspoň poslední. No bohužel nejsi, jsi předposlední. To si děláš stranu, a jsem myslel, že mám tak geniální schovku. Ach jo, chtěl jsem konečně jaký vyhrát, dneska jsem si fakt věřil. No bohužel. Ach jo, no a kdo zbývá? Zbývá pouze Píťa, takže já ho jdu najít! Dobře, ach jo. Lidi, zase mi to, nebo slyším Fizio? No tak doufám, že jsem vyhrál, jdu se ukázat. Tak jo, je to jasný, věrcem je Píťa! Jo, jsem nejlepší! No moc gratulujeme, každopádně pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste i další schovku, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát kolik lajků, kluci? 70 000! Jo, výborně, a rozhodně klikněte i na tlačítko odběr na zvonečku, ať už žádný další takovýhle schovky nepřijdete. Tak se mějte hezky a příště zase ahoj! Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na physishop.cz.